Milí studenti, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás mírným zpožděním přivítal na dnešním semináři, který je věnován problematice výživy ryb v produkčních chovech. Tento seminář probíhá v rámci řešení projektu excelence doktorského studia na agronomické fakultě pro navazující evropskou vědecko-výzkumnou kariéru. Tento projekt je řešen agronomickou fakultou a je spolufinancován z Evropského sociálního fondu a státního rozpočtu České republiky. 7.12. letošního roku se na Ústavu zoologie, rybářství, hydrobiologie a včelařství konal seminář zaměřený na výživu ryb. Při organizaci semináře jsme využili naše zahraniční kontakty, takže přijeli naše pozvání a na semináři vystoupili jednak naši představitelé našich firm zabývající se obchodem, spíše s krmivy, což byl inženýr Michal Havránek, absolvent specializace rybářství na naší univerzitě, který hovořil krátce o situaci na českém trhu s krmivy. Takže naše firma založena v roce 2011 a naší hlavní činností je distribuce a prodej krmivých směsí od společnosti Aera Aqua. Jejich produkce je zaměřená na nejčastější druhy chovaných ryb, jako je pstruh, kapr, jeseter, sumec a další takové druhy ryb. Naší další činností, kterou se zabýváme, je poradenská činnost od chovu ryb a dále se specializujeme na nákup prodej chov ryb a následného materiálu, v čemž využíváme asi 5 hektarů vodní plochy. A jako doplňkovou aktivitu máme chov a prodej okrasných a korenních druhů ryb. Následně vystoupil marketingový ředitel firmy Aller Aqua z Dánska, který na začátku pohovořil teda o funkci a postavení této firmy na evropském trhu. I will speak in English and I hope you can understand what I'm saying. I'll try to do it slowly and clearly, not as fast as I normally would do it. My name is Morten Richard Hansen, I'm from Denmark. I'm the director for sales and marketing in the Aller Aqua Group. This Danish company has a long history. We have been involved in producing and developing fish feed for more than 40 years. And we are specialists in developing fish feed for freshwater species like trout, carp, sturgeon, and other species that is produced inland in Europe. We have facilities in Denmark, in Poland, and also in Germany. It started, as I said, in the 60s. We are a Danish company with the head office in Denmark. Agriculture is actually a very interesting business to be in, also in times of financial crisis and so on. I don't think it's many businesses nowadays where you can say there is a growth rate on a yearly basis. But we continue to grow in our sales and so on, despite the financial crisis, so I think that's very positive. So fish is actually a very interesting business to be involved in. Díky tomu, že přijeli kolegové z Polska, tak kolega Valčák hovořil o situaci vůbec s chovem ryb a s výživou ryb v Polsku. We're part of Aller Aqua, Aller Aqua Polska, which is as Morten mentioned, is a part of Aller Aqua Group. I have been working for Aller Aqua for 7 years in the position of export manager, area manager for East European countries, East Central European countries, I'm responsible for this sales developing in these countries, like former Soviet Union countries, like. No a následně už byly ty témata spíše odbornější, takže marketingový ředitel firmy Aller, pan Hansen, hovořil vlastně o současné situaci v nabídce jednotlivých komponentů, které se využívají pro výrobu ryb, výrobu krmiv pro ryby,
Ta téma bylo vlastně využití nových komponentů v krmivech pro pstruha duhového. The problem with this is that that is becoming a scarce resource. The wild fishing of fish that is then used to produce the meal and the oil is at best stagnant, which means it's flat. That is one thing. The other thing is that these raw materials are used for other type of feed production of other type of animals. For instance, pig production in China, maybe you know this, but this is the biggest producer of pigs in the world, that's China. Chinese eat a lot of pigs, they don't only eat rice, but a lot of pigs. And depending on the price of fish meal, for instance, you can see it sometimes that China is buying a lot of fish meal. And what does that mean? That means that less fish meal is available for other usages, like for instance the production of fish feed. Následně vzhledem k nárůstu produkce kapra zase kolega Valčák z Polska hovořil o zkušenostech a využití extrudovaných krmných směsí kovu kapra, které se vlastně u nás nepoužívají. Jak bývá zvykem u těchto konferencí nebo seminářů, následoval workshop, kde vystoupili doktorandi. Jednalo se o inženýra Langa, který se vlastně zabývá, a i téma jeho vystoupení bylo vliv podmínek prostředí na hematologické a biochemické parametry chovaných ryb. Jednalo se konkrétně o krevní plazmu pstruha duhového. By physical-chemical parameters of water. When we started in every day we were sampling, we took samples of fish, measured physical-chemical parameters of water, took samples of water and took blood samples. We measured fish and weighed them. To, co nás všechny zajímá, to znamená kvalita vyprodukované ryby, vyprodukované potraviny, to měl jako téma inženýr Pavlík, který hovořil o konzumní hodnotě pstruha duhového z podmínek intenzivních chovů v České republice. Statisticky vysoce průkazný rozdíl jak u výtěžnosti, tak i sterosomatického indexu, kde vlastně mezi těmito dvěma ukazateli je nepřímá úměra se zvyšující se výtěžností klesá sterosomatický index. Semináře se zúčastnilo více jak 30 účastníků, nebo těch, pro který byl určen, studentů, doktorandů. Domnívám se, že ten seminář splnil svůj účel nejenom z pohledu předání informací, ale i navázání konkrétních třeba kontaktů s vystupujícími. A vlastně na ten seminář potom ještě navazovala taková neformální diskuze v jednak prostorách našeho pracoviště, našeho oddělení. Byli jsme se podívat na náš experimentální systém, který provozujeme v areálu univerzity, a někteří potom účastníci ještě pokračovali s našimi hosty během toho nebo do dalšího programu.